ta poslední léta, to je pro mě určitě nejvýznamnější přírůstek. Vůbec za těch 10-11 let taková ta top zvířata, která jsme získali od někud, ne, která se tu narodila, tak to byly samozřejmě slonice, Tamara s Janitou, byly to velemloci, byly to indičtí lvy, přímo tedy z Gujarátu, no a teď jsou to ďábli z Tasmánie. Je to trochu nespravedlivé vůči všem ostatním přírůstkům, ale tahle čtveřice je pro mě nejdůležitější a shodou okolností i ti ďáblové jsou čtyři. Tasmánský čerti 3. prosince přiletěli k nám do Pražského zoo, tak vlastně přijeli z letiště, hnedka jsme je tady vzali do jejich nového domova. S Tasmánem přijeli už se jmény, mají jména podle jednotlivých druhů koření. Kde máme paní Bobkovou? Paní Bobková by měla být v tajtom boxu. Ona hodně kamarádí s Natmek a se Sumakem, se samcem, jak většinou spí v jednom hnízdě. Tak úplně na kraji ta, co teďka vylejzá, to je Laurel. To je pro ní ten typický zvuk. Takže Bobková. Přesně tak. Vedle je Natmek, tak pro ní je typický ty proužky. Muškátový oříšek. Poslední je Sumak, ten je dobře poznat, že má špičku od sasu do hněda. To je teda škumpa. Ano. Ťága. A to je kdo teda? Tady je Anís. Anís spí většinou sama. Každé zvíře je samozřejmě dobře poznat, protože má svoji typickou kresbu. U Anísí můžeme vidět, že má takovou bílou tečku na zadku. Ty ďábly vlastně jako už tím názvem, že jo, ďábly, čerti, tím vším vlastně působí možná jako nesympaticky. Jo. Jako taková ta agresivita, to vrčení, ty hlasy. Říkalo se jim Belzebubova štěňata taky v Austrálii. Tak ale podle toho, co já vím od vás, tak to je možná trochu nespravedlivý, ne? To je ta interpretace charakteru, řekněme, těchto zvířat. Jo, je to tak. Oni působí těch dokumentech a takhle. Jsou hodně prezentováni, jakoby, že to jsou nějaký jakoby krvelační bestie nebo něco podobného. Což u čertů tak vůbec není. Oni si proti sobě stoupnou na centimetr třeba, otevřou proti sobě huby a řvou na sebe strašným způsobem. Ono to vypadá, jako kdyby si měli do 5 vteřin ukousnout hlavy, ale ve skutečnosti je to normální povídání. Tady to, co všechno slyšíte, ty zvuky, což v noci musí být v té Tasmánii děsivý a hrozný. To jako nechtěl bych tam spát někde ve stanu a najednou slyšet tady toto. Ďábel, že jo, nebo teda tasmánský čert, to je ikona. To je prostě největší dravej vačnatec. Vlastně takovej ten korunní princ, který převzal žezlo po Vakovlkovi, který byl vyhubený před necelými 100 lety. Je to nádherný zvíře, výjimečný zvíře, ohrožený zvíře, ďábelský zvíře. Tak samozřejmě, když tady básním o těch ďáblech a o Austrálii a o Tasmánii, tak je potřeba ještě jednu věc dodat. Je to pro nás ohromná podsta, že jsme je dostali vlastně mezi prvníma, nejenom mezi prvníma, jako druhá zoo teprve v Evropě, přímo z Tasmánie. Takže to je úspěch nejenom zoo Praha, ale úspěch České republiky.